Dámy a pánové, čau čau ahoj, já vás vítám u dalšího dílu Náru State of Decay. Ano, je to tak, je to hra State of Decay, no a my jsme skončili tam, kde se právě nacházíme, takže pokračujeme tam, kde jsme minule skončili. Já si nejsem nějaký rozmluvený, kašlet se mi chce zase, a tak na to už jsme zvyklí, že ano. Každopádně v minulém díle jsme opět umřeli, takže počítám s tím, že dneska zase přijdeme o tady tu ženu. Tady ten se postrádá, takže budeme asi muset někoho jít najít. Dnešním díle, ježiš, tak tam pro tebe asi hopen nejdu a... Co je tady? Ruksak s jídlem. OK. Tak dneska půjdem tam pro ty přeživší se juknu, po těch přeživších. Vidím to tak, že chcípnem. Auto tady máme, co máme u sebe. Máme u sebe nějakou broku, tak je to dobrý. Tak jo. Pěkně jsme se jim vyhnuli a jí značce. Tak. Hochu. Prostě jasně v prdeli. Těch hord je tady nějak moc. Každopádně zatím nám to vychází. Nechci to úplně zakřiknout. No, takže, co jsem právě udělal? Dobrý, tak jo. Dojedeme si. Trošáčko lagy, trošáčko, jak jsem chtěl říct, trošičku. No to je jedno. Každopádně, pro ten ruksak se stavíme později. Máme tam ruksak s jídlem. Teď vezmeme tady toho borca, zachráníme ho. A už musíme spěchat, tady si to zkrátíme. Jo, super. Fakt účelově jsme si to zkrátili. Hele, tady zase... OK, hoši, to úplně není potřeba. Ježišmarja, jich je tady čím dál víc. Zdechni. Vystoupím. Vezmu. To je pak ještě někde další, tam. OK, hele, akorát se nám tam blížila nějaká velká kundibár, no, ne? Ne. To je jedno. Dovezem tento ruksak domů. Kurňa. Hej, ty hordy, to je hrozné, to je fakt strašné. Já si budu muset pořídit ten repairovací místo. Ten repairovací místo, jasně. To opravovací místo. Ne, já jsem se chtěl změnit auto. Tak pochcipejte z... Tak. Ježiši. Hop. A jdem dopryč. Tak, výborně. Akce úspěšná. Vedle trošku, dobrý. Netrefil se, to nás těší. Tak.
A. No já se tam časem dostanu, já. Chci dovíst tady toto domů. To je to úplně brutálně zamořený. To nemám šanci vyčistit. Já bych cípl, já nejsem dobrý tady na ty fajťárny, takže... Hele, ale teď mě to jinak napadá. Tady asi něco bude. To by někdo nebo něco mohlo být, když mi to ukazovalo přeživšího. Jo. To jsem já. Ne, hochu. Nebudu nic zabedňovat. Nesnáším tě. Do čeho jsme se to zase připletli? Čeho? Tak zabedňuj taky. Když už nic, tak se nám sem dostanu dveřma. Ne, hochu, nic. Nic nebude, nic se nekoná. Tak. Ježiši. A co mám dělat jako? Zed? Tady žena buglá v tom, ty vole, ale já nevím. Opravit. Rychle. Hochu, já nevím, Defend the Survivor. Bráním ho, já se snažím. A ten vůl nic nedělá. O můj bože. Lehni. Něco dělej. Mission progress. Tyjo, tak co mám dělat? Pojďme. Chlapče, pojďme do prdele. Tady nepřežijem, ti říkám. Upane bože. Pane bože. Ježiši. Ježiši, bys mi šel pomoct? Já tě jebu, hochu, já tě jebu. Co, pust mě, ty. Jebu tě. Ne. Jsi idiot, vůbec mi nepomáháš. No. Jsi prostě kokot. Tak. Okay.
bože. Ocho. Onože. O můj bože, to je neskutečný fight, já si musím rožnout. Stejnak nic nevidíte, ale to je jedno. Nebo jako není to jedno, ale... O pane bože, utíkej! Běž! Běž! Přebí! Nabí! Pane bože... Hele, máme tady sice nový auto, ale... Co už? Zombie horn... super. Super, ty brďo. Z. Ježíš, do auta. Výborně. Z. Kámo, toto jak ty vole. A pojď chlape, už jdeme do prdele. Ty kokso. Mrdni do sebe léky. Kurva, už... Přípni ty píčusy. Já si prdel. Kurva, ty zmrde! Píčo! Víš, já až prdel už ze mě, ne? Hej, piča, tě mrdám, vole, zmrde. Ne! Hej, ty vole, ne. Nabít. Kurňa! Hej, ty vole, to je vříti, to je prostě vříti. To je vříti, ne. Jsem mrtvej. Kámo, toto je na piko hra, ty vole, ne. Běž do prdele. Kurva, chcípni už, ty píčo jedna. Hej, to si až prdel, on nejde zabít prostě. Pane bože. Co to je za fighty, kámo? Umři! Hej, ty děvko jedna! Tak... Oh, boj, pane bože! Hochu, já tě nedozvládnu asi ochránit, ty vole. Kurva, už zdechni. Tak... Tak seš píčá, vole? Hej, toto, já tu hru prostě nedám psychicky, to... Přebí si. Kolik těch zmrdů ještě přijde? Zed! Další dolů. Zed! Stojí se ještě...
Ne, tak to rozhodně ne. Ježiš. Běž někam. Naskoč do auta! Pane bože, nesnáším tuhle tu hru prostě. Nesnáším ju. To je prostě tak těžká hra, ty vole. Ale fakt mega těžká, já tady měl nový auto. Já musel rozmrdat. Umři. Jak jsi na tom? No tak pojď. Hej. Jdem dom. Beru ruksák. Kámo, já to přežil. Kde ten borec? No, super. Jedu dom. Nevím, jestli přežil. Tart, asi je doma už. Každopádně já. Životy v prčicích. Auto v prčicích. Nervy v prčicích. Kámo, já vůbec nevím, co jsem... Já vůbec nevím, co jsem... Teďka za posledních 17 minut říkal, nebo 17 minut, plus minus, no. Třeba 14 minut. No, 10 třeba, 10 minut, nevím, co jsem za posledních 10 minut říkal vůbec. Vůbec nevím. Ty kokso. A je doma, je to dobrý. Já jsem taky unavený, já bych se z někoho přepl. OK, stež, potřebuji nějakou novou, dobrou. Zbraň? No, toto nevypadá úplně nejhůř, tak si to vezmeme. Tak. Toto, každopádně my si vezmeme další náboje do této gany. Protože ty se hodí. Máme si jich 30. Tak. A ještě si chci vzít nějaké léky, protože léku není nikdy dost, jak jste mohli vidět. Jeden. No. Měli bychom jít na nějakou výpravu. Vezmeme všechny tři, co tady jsou. Kopnu je do sebe. Jdu se vyspat zde, je to trošku možná není. To je špatné, to není dobrý. Každopádně, co mi teď? Set hunt began. Big bastard, na to nejdu. To musím jednou plnil. Zachraňovat survivor zase taky nebudu. Stranger in trouble. Jako máme tady toho strašně moc, já bych asi zajel pro ten ruksak s jídlem. Než bude pozdě jako. Zas. Ale je noc a já nechci dělat v noci nějaké věci, které by byly nějak až moc nebezpečné, takže... No víc, už není čas. Zmetku. Výborně. Tak. Tady máme taky misi. Každopádně misi zajedeme pro ten...
Ruksak s jídlem. Ten je pro mě celkem důležitý, hlavně ať už mi to tam... Já se potřebuji zbavit těch bodů na mapě. Já to asi začnu trošku rád za kamerou, protože takhle bychom se vůbec nikam neposunuli, jako nahrávám už 20 minut a zachránili jsme jenom jednoho survivora, byl to jeden fight tady, jo, takže já asi budu zjistím, co jsou hlavní příběhové mise a budu je plnit do toho a ty ostatní věci a získávání surovin a tak dále budu dělat za kamerou normálně asi. Jo, jinak to nevidím, protože jsme to hráli strašně dlouho, tu hru. Hele, to jídlo je trošku jinde. Hlavně, že se mi už podařilo ataknout hordu, jako no. On stihl zařvat ten zmetek. Tak. So we still got some stuff to take care of out there. You may need to hurry. What's the sitch? Nazdar, chlape. Vezmu si ruksak. See you back at base. Roger that. We'll be waiting. What's up? No, asi nic, hochu. Vidím to tak, že si beru tvoje farko. Možná jsi trošku v říčce. Každopádně mám nový fárko, jsem spokojený. Jedna věc, druhá věc, toto bude konec dnešního dílu pomalu, ale jistě dojedem domů a tam to asi zakončím. Já teda budu hrát ještě za kamerou, zkusím to nějak pořešit, když já nevím, co tady můžu hrát za kamerou, co ne, jo. Takový zachraňování přeživších udělám za kamerou, ty hlavní body. To asi nechám normálně na video. Myslím, že to tak bude nejlepší. Pro nás, pro všechny. A taky bych chtěl najít novou bejsku, jako... Tak. Máme to tady a máme nějakou ukázku, ne? Have you heard anything I've said in the last minute? God damn it, I said I'm fine and I'm fine. Tady máme nějaký něco. Ano, tu nehrotím. Jako nemáme tady toho zrovna málo. Missing Survivor. Tady toto asi splním za kamerou. To nevím, co je memento. Se toto taky splním za kamerou. Toto... No asi to taky splním za kamerou. Něco zkusím poplnit za kamerou. I když já prostě nevím, co můžu a co nemůžu, musím to nějak pozjišťovat na internetu. asi to je jediná možnost, no. Každopádně já vám děkuji za slídnutí, doufám, že se vám dnešní zachraňovací a fajtící díl líbil. První díl po dlouhé době, co jsme neumřeli, což je super. Pokud ano, nezapomeňte hodit like, koment, odběr a taky video můžete sdílet. A já se na vás dženo, nekecej mi do toho. A já se na vás budu těšit u dalšího dílu. Do té doby se mějte krásně a čau, ahoj.